Ahoj, opět se hlásí doktor Z s dalším dílem z hry Total War Warhammer a s našou Let's Play za lidi, za říši a za Helmgard. My jsme teďka v situaci podobné, jako bylo kdysi 300 Spartanů proti ohromné přesile v průsmyku, bránící svůj domov. S tím rozdílem teda, že nejsme proti ohromné přesile, tak zhruba je to na stejno. A že nemáme tak schopného velitele jako Leonidase, ale neschopného velitele jako jsem já, takže je to dost podobný, no, bych řekl, jako, myslím, že to dopadne i podobně. A, jako ty armády jako takový, to je v pohodě. Co není v pohodě, je ten hrdina, ten jako není v pohodě, jak jsme viděli už z předchozích bojů, kdy jsme bojovali ve vyrovnaných armádách, s vyrovnanýma armádama, tak hrdina dělal ten zásadní rozdíl. A tady tomu nebude jinak. Navíc mě trošku trápí ten ten trebuchet, který asi nebo trebuchet? To bude z francouzštiny, co? Který asi nás bude docela tady ostřelovat. Hele, tohle je skála, která není naše, tak to je škoda. Musíme se dostat na kopec. Tady na ten kopec asi. Jediný takový pořádný kopec. A co nejvíc se pokusit je zase unavit. A jako nejlepší je někam do rohu, že jo? Ale ten roh, to je žádný, nemáme kopec v rohu, což je škoda. Jedině možná tady, to je takový ale takový blbý kopec. Takový moc úzkej. Tenhle je lepší. No. Takže... Já si říkám, že bychom mohli vyslat naše pistolníky, který by se pokusili přepadnout ten katapult. Což je docela odvážný krok vzhledem k tomu, že bychom tak přišli o jezdecké jednotky. Teoreticky bychom mohli někam do lesa. Jediný lesík je tady. Což... Ono by to trošku, mám takový pocit, mělo zamezit fungování té jejich jízdě, ne? Tady je taky lesík, ale to je takovej... To je takový pražský lesík, no. A navíc pistolníci, oni mají předsunutý postavení, což je docela fajné. Mám teďka dvě místa, kam bychom je mohli dát. Semhle. A nebo semhle. On to se mi líbí z hlediska, že to je vysoko. Ale není tady zase moc velký. Nevím. Záleží, kolik máme jednotek, no. Budeme muset se ubránit proti těm jejich jezdeckým jednotkám. Tu pěchotu bychom asi zvládli, si myslím. Conditions acceptable. To se brzo změní, hele, to mi věř. To mi věř, že se to brzo změní, tak. No, jsme tak jakože skrytí, neskrytí. A jsme tak jakože na kopci, nekopci, no. Můžeme to ještě teoreticky posunout celý... Takhle. Jakože, a stejně tahle jednotka je taková... neskrytá. Ty jsou neskrytí? Skrytí? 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 Skrytí, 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 všichni jsou skrytí a všichni stejně zemřou. Tak, kde jsou, tady jsou. Kde je ten katapult? Trebušet. Tady, takhle. Máme tady někde nějaký lesík, do kterého se můžeme schovat? Úplně ne, hele, úplně to tady takový jako, no tady, leda.
Takhle. Takhle. Protože s tím se moc pohybovat nebudou, ale dostřel to bude mít určitě brutální. Nebo můžu se s tím pohybovat? Mají to na kolech? Ono to většinou bylo na kládách, ale... Jaký to má dostřel? Tady. Aha, tak to jsme v klidu. Tak to uvidíme, to možná ani nebudeme posílat, aby to zničili. Jestli se to nebude pohybovat, tak to nebudeme posílat. Jestli se to bude pohybovat... Vypadá, že to je statický. Ne, není to statický! Poplach, poplach! Doufám, že teda nenechá armádu u toho. Kde to má? A, ah, oni mě Trošku mě zmerčili. Což není dobrý. Ne, musíme zpátky, ne, tam se dostaneme do zádu, tam to bude blbý. Musíme získat trošku náskok nad nima. Trošku to urychlíme. Třeba nás přestanou pronásledovat. Evidentně ne. Ne, jdou furt po nás. Jdou furt po nás? No, protože to je jediná jednotka, kterou oni vidějí. Proto jdou po nás. Fuck. Oni nevědí, že jsme tady. To ještě nezjistili. Oh boy! Fuck. Tohle to je zdlouhavá bitva. Ty jsou docela dobře opancéřovaný. Akorát mají divný teda kopí, no. Asi došli kopí, tak vzali vidle. Jak jdou pomalu, oni vědí, že nemůžou příliš rychle. Počkej, on je jezdecká jednotka ještě ke všemu, ten šlechtic. No do pr... ...3192 života, Ou, ten je hustý. Ten je hustý. Pojedeme z lesíka do lesíka. Počkej. Co kdybychom tady udělali nějaký přepad? Já se ale pohnu s kušníkama a... To půjde do háje, to nemůžu. No, kdyby to tady v téhle hře fungovalo. A jakože to nepůjde určitě. Tak by šlo udělat prostě hit and run, že jo? Což je teda spíš termín... Využívající se v automobilových nehodách, ale udeř a ústup. Kdybychom vyrazili z lesíka, z úkrytu, vystřelili salvu, jednu, dvě, a zase bychom ustoupili, schovali se do lesíka. Tady to tak nějak mám pocit, by asi už udělat úplně nešlo, protože oni jakmile se dostanou jakože do souboje, tak je dost těžký je z toho souboje dostat. Já jsem si říkal, že bychom tady mohli někde nastražit dva regimenty kušníků, o kterých by oni samozřejmě nevěděli třeba, a kteří by vypálili několik třeba salvů, dvě, tři, a pak by rychle ustoupili zpět zase za tu linii. Ale to evidentně asi nepůjde a nebudu to riskovat, takže vyrážíme. Hele, už na nás vyrazili. My je zkusíme nalákat. Nejdou. Počkej, zkusíme, jsme svěží furt.
Ne, ty ustupujou, nemá cenu. Nemá cenu. Pomaličku, pomaličku, nemusíme zase spěchat. Problém je ale, že teďka opravdu musíme se nějak dostat tým dozad, abychom zničili ty katapulty. Což úplně nevím, jak se nám bude dařit. Jak jste na tom, hoši? Svěží, svěží, všichni jste svěží. Oni, vy jdete pomalu, já vím. Vy nejste úplně blbí. Ečkej, pičkej, pičkej. Jak jsme na tom teda s dosahem našich střelců? Bychom vás mohli lehce posunout, protože jdou z toho, z té levé strany stejně, takže vás posuneme a jak to uděláme? Naženeme je sem. Ustoupíme a půjdeme dozad katapultu. OK. Co bychom počkali, až budou v dosahu, vypálili salvu. Tak já, tady je nevidím. Palte, palte, palte. A ustup, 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 ustup. Jep, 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 už se dostali do souboje, což není dobrý. Už ztrácej morálku. A není dobrý. Ne, útok. Au. Palte, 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 palte. Ne, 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 vy zůstaňte, tak. Střelci, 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 palte na střelecké jednotky. Vyzdrhejte. Kde mám ty druhý jezdce? Tady mám druhý jezdce. Vás potřebuju, hoši. Vy, pryč. Okamžitě. Tak, to je trošku nepřehledný, protože nevidím ty praporce a nevím, která jednotka je která. Tak. Co je tohle? To je jízda zase? Zase jízda. Vypalte na tu střeleckou jízdu. Tak. Vy zautočte na tuhle jízdu. Tady mám halapartníky. Halapartníky nechám tady, protože potřebuji. Ježíš, já zase nevím. Já tady mám to. Ne, já jsem debil zase. Já dám toho šlechtice do čelní linie. Fuck. Ty se stáhni. Ty mu tam běž vypomoc. Běžte, stáhnujete se, stáhněte se, stáhněte se. Nehoňte, ne, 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 nechoďte za nima, nechoďte za nima. Halapartníci bojují s tím jejich šlechticem. Dobře, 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 dobře. Střelci, střelci, soustřejte palbu na tyhle, na tyhle, na tyhle. Fuck, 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 kde máme ty naše? Ne, oni je... Ah. Zkuste to, sice to nevypadá, že by to vyšlo, ale budiš. Ne, musíme sem, sem musíme, sem musíme. Kušníci, vy dva, přeskupit sem. Šermíři, na ně, útok. Halapartníci, máme tady ještě volný halapartníky. Palte. Palte.
Útok! Kam z... Dozad. Teď tam vlezou taky dozad, to je na prd. Naše jízda už je v háji. S tou jízdou to nevyšlo úplně. Zkuste takhle. Co to je? Střelci zkuše. Dobře. Tady na tohle. Tady je dost nepřátelských jednotek. Vy zkuste zdrhnout. A pošleme tam, koho máme ještě. Tohle tam nechci posílat úplně. Ale budu muset asi. Tak. Palte na tyhle. Zkuste pálit. Hoši, dělejte! Tady to vypadá dobře, Ha! Ha! Co se trhá? Woo! Nekecej! Útok! Útok! Útok dozad. Au! Ty katapulty jsou dost nepříjemný. Ale ty jejich jednotky zdrhaj! Zdrhaj! Vítězství! Hrdina nakonec takový rozdíl neudělal, i když jsme tam teda udělali kravinu s tou jízdou. No kravinu. Myšlenka byla dobrá, provedení bylo horší, ale oni hlavně následovali mě jako tu jízdu a ne úplně. Já potřeboval docela rychle doplnit ty ztráty teda. Velení. Snad si to rozmyslí, Parchant. Rudorohů, jasně. Aldorf, nebezpečný akromant. Upíří dáka za plus 40, co to je, what the f... Veřejný pořádek, minus 3. Trpaslíkovi ukážeme, začet toho... Jo, tenhle. Jo, tak to vychází ideálně, protože já potřebuji tebe jenom jako podporu. Tak. A tebe jako hlavní útok. Sakra, já jsem zapomněl, že nemám, že mám pochodový postavení. Do prkínka. Nic. Nevadí. Počkej. To už je pozdě. Jsem myslel, že bych se mohl posunout k němu úplně. Nevadí. Možná dobijeme rovnou Karaknorn. To asi ne, ale uvidíme. Třeba bude chtít mír. Zase, problém je, že... Ne, on jde zase, no tak to je v prd. Počkej, my máme jasnou převahu. Aha. A mně se to nechce bojovat úplně. Rychlé uložení. Ano, prosím. Dáme to automaticky. Když to vyhrajeme, tak super, když to prohrajeme, tak to nahraju a uvidíme. Výborně, rozhodné vítězství, super. Zase peníze, no ale já potřebuji doplňovat jednotky, nemůžu. Tak. A to já jsem vás chtěl za spojence. Kořistníci, válečné úsilí plus 6 velení, příjmy z plenění sídel, já žádná sídla neplením.
potrestat je. Naše vojska. Ne. On zdrhl sem zase. Já ho nedoženu ale nikdy. No, teoreticky... Teoreticky takhle. Jenže s touhle armádou samotnou ho neporazím. A... Teoreticky takhle, to by se měli ještě dotýkat navzájem, takže by se mě, pokud napadne jednoho nebo druhého, tak by to mělo být v klidu. No, on nenapadne. To by bylo vyrovnaný. Dobře, musíme se zase věnovat něčemu tady. Talabekland mě tady teda brutálně překvapil. To vyhrál. A... Marienburg, ten se teda... taky vycechnoval. Musíme ty bláho přebytek obyvatelstva. Veřejný pořádek. To by se docela hodilo teďka. To, že jde do háje trošku. Růst odmyká technologie, no. Já potřebuji snížit tu nákazu. Upíří. Mám něco. Helmgard. No, v Helmgardu potřebuju teda postavit... kde to je? No, já jsem chtěl spíš upgradeovat jenom, co asi. Jo, upgradeujeme tohle asi. Tři kola, ty bláho. Tři kola. To není úplně... No, tak zkusíme to. Případně je tady něco, co mi snižuje... nákazu. Vypadá to, že tady nic takového úplně není. Fuck. Opravdu tady, protože tady se nacházejí i jiní. Ještě jsem chtěl postavit tohle, to nepostavím. No tady postavíme teda městskou hlídku. Budeme doufat, že na nás nezautočí. Zase. No to už by prohrál. Si myslím. Jako úplně. Nemá šanci. Spíš jde o to, aby nedoplnil stavy. O tom jde. Nic. Postavíme strážnici, uvidíme. A postavíme... Nepostavíme nic, protože už na to nemáme. A tady bychom mohli postavit ještě teda v Grunburgu. Příjmy generovaný potřebujeme trošku zvednout. Je tady něco teda veřejný pořádek, generovaný příjmy rychlost ztrát. Tajná provincie. To je stejná provincie. Ne, podpoříme příjmy. Švadlenu. Tak a dokončíme to. O to má bod schopnosti. O to vydáme... co jsem chtěl dát toto vy? Úhyb. Zrychle. Co má on pak dál? Vysávání moci, planoucí průrazné střely, plamená bouře, to zní super. Ale ještě vylepšíme tohle teda, nějaký zemým způsobem zbraní, střelbou, hořící hlava. Hořící hlava je pěkná, když jí dobře sešlu. Hořící hlava je pěkná. Ale musím se trefit. Co chce? Válku. Tato frakce ti vyhlásila válku. Proč ne? Všichni mi vyhlašte válku. Ach jo. Jasně. Budu bojovat na čtyřech frontách. Trpaslíci, Marienburg, tady Hrabata, Averland. To je fakt pěkný, no. A rovnou útočí na Eilhard.
Ty jsi svině. Já ti to v bestích, já ti to v sérii za bestie zase pěkně vrátím, hele, ty parchanté jeden. Ach jo. Sídlo vyplněno, jasně, to mi to zase zboural všechny ty budovy, to je bombastický. Tady naháním jak debil toho pitomýho trpaslíka, tohle mě fakt nebaví na tom Warhammeru, tohle mě fakt nebaví. Tohle nahánění těch jednotek, který prostě nahnat nejdou, protože ta umělá inteligence ví přesně, jaký máte pohyb a to bylo přesně se zelenokošcema. Úplně to samý bylo v zelenokošcích. I am Volkmar. Kde je tady Brod? Brod je tady a tady. Vemme sem. Prdím na pitomýho trpajzlíka. A jdeme na Marienburg, protože. Já nevím, jestli to má vůbec jenom opravovat a stavět, když tam za chvilku přijde znova a udělá to samý a zase mi to zboří a 16 bude v háji úplně. Nevím, ta série za ty lidi mě nějak přestává bavit úplně. Nemyslím si, že to je tak nějak můj šálek čaje zrovna. Další vyhlášení války. Vyhlásit válku, tato frakce ti byla. Super. Dobře. Bomba, všichni mi vyhlásili válku. Taky mi vyhlásili válku. Vyhlásili válku. OK, všichni. Ty králo, tak ty jsou... Ještě někdo? Plus 2 snížení nákazy. Beru prachy. Stejně to v háji už tenhle. What? Ale sadím si, že je úplně přesně akorát z dosahu útoku. Není. Akorát si myslím, že tam bude ještě druhá armáda, která se zúčastní, která je ovšem zraněná, takže mě to tak nějak netrápí. A my si ještě aspoň jednou teda zabojujeme. Ne, počkej, ještě ne. Ježišmarja, neutoč ty vole, ještě nejsme v dosahu s tímhle. My zautočíme takhle z boku hezky. Tak. Výborně. Teoreticky by nám to mohlo zvýšit vztahy s tou frakcí, proti který bojuje Marienburg. Teď nevím přesně, kdo to je, ale mohlo by to tak být. Hele, to je pomalu na automatické řešení, no, ale... Mám chuť, máme chvilku, ta bitva nebude asi nějak dlouhá a mám chuť prostě osobně Marienburgu a tomuhle Emilovi debilovi dát přes tlamu. 6 vyhlášených válek nebo kolik jich máme, nebo 8 možná. Je masakr. No to, za ty lidi to chce ze začátku asi trošku hrát nějakým určitým způsobem, aby člověk odhadl dobře tu politickou situaci v tom, což jsem samozřejmě nedělal, protože po bestích a zelenokošcích, kdy diplomacie absolutně se nepoužívá, tak to pro mě trošku byl menší šok. Zkusíme. Zkusili jsme, nechci to ani vidět, 12, dobře. Okej. Co ty tady máš? Máš tady hrdinu, který za chvilku umře, což je super, toho zabijeme. To je ten Emil, že jo? Jasně, to je bomba. Má tady moždíře? Ne, jízda. Kde má to moždíře? Tady má moždíře. Jeden zbyl, dobře.
My vezmeme naši bandity, bandu loupežníků a dáme je semhle, budou skrytý, snad, doufáme, uvidíme. Kavalérie, to vezme odsaď. A pěchota to asi vezme středem klasicky. Já nevím, ale tyjo, proč, když je to tak obrovská jako strategická hra, proč se tady nedají přepínat formace? Jo, máte tuhlenstu formaci jako close ranks, kdy jsou v podstatě těsně vedle sebe. To jako zrovna není úplně ideální formace při útoku proti střeleckým jednotkám. Jako lučištíkům a kuštníkům a takovýmhle. To přece chcete je mít co nejvíc od sebe, takže většinou byl v Total War tlačítko jakože ta formace volná víceméně, kdy se to jakoby zvětšilo na takovýhle kus a měli mezi sebou větší rozestupy a bylo vlastně těžší trefy, takže měli menší damage způsobenou s těma střeleckýma jednotkama. To si myslím, že tady docela jako zásadně chybí. Nebo aspoň mě to tady chybí dost. A jedna věc, o které už jsem mluvil, co mi tady chybí, je ta funkce push. Vlastně jakoby zatlačit. Jo, kdy bojujete a že třeba by ten regiment obětoval kus svý vitality, jo, při to jako energii a zatlačil by nepřítele o pár jako kroků, o pár metrů dál. To mi tady chybí, nevím. By tady mělo být? Nevím. Nic. A teď jsem si to celý rozesral, proč ne? Já už dneska nemůžu nic dělat, ach jo. No hele, prosím tě, ty se nikam necpi. Počkej, proč ne? Aha. Tady jim dorazily posily, jenže nám dorazily taky posily, takže pojedeme sem. Já to vždycky, ale to, já nevím. Proč to tak vždycky udělám? Dělej, jdeme z... Počkej, proč jdete takhle z... proč jdou takhle z boku? Budeme z toho mít RTS-ko teďka. Moje APM je na nějakých 300. 400, 500, 150. kde máme toho kouzelníka našeho? Au. Ty zvuky jsou super. Nice. Musím dávat před. Zautočte na ně, všichni čelní útok. Tak. Nějak zautočte. Ale na co tady čekáte? Wow! Ty dostali teda brutální zásah, sekáči. Utrpěla
zranění, nekecej, půlku. Wow. Wow. Kdo to tady schytává? Je o to jejich hrdiny to schytáváme, ne? Evidentně asi. Já potřebuji podpořit ty naše, ty svoje hrdiny, no. Ty jsou... Na tom blbě v boji nablízko. Na nás furt střílej, oni ustupujou. Ale to jsou ty, jo, to jsou ty střelci. Kde máme kde je zbytek? Kde jsou? Jo, aha, tady jsou. Jo, to jsou jiní, jasně. Jo, to jsou to jsou puškoři. Zautočte, pánové, zautočte. Nestupte tady. Tady se dobojovalo. Tady se zdrhá. Ježiš, ten je za... je zaplácený tou krví. Konrad. Konrad von Bluten. No, toho dorazíme pak. Jak ho dorazíme. To nemá cenu. Oni nám je akorát budou zraňovat. Ale víte, co by mělo cenu? Skryté jednotky by měly cenu. Skryté jednotky by měly cenu. Tam měla být už past dávno připravena. Oni to vidějí, protože jsem se tam pohyboval už. Nevadí. Vítězství. Nemusíme do... bojovávat úplně, protože stejně budeme dohánět a dorazíme. Tak to bylo míň uspokojící, než jsem očekával. A ztratili jsme 55 lidí, tak to je v pohodě. Emila jsme zabili. Ten Volkmar dostává strašně na prdel v bojích. Na blízko. Můžeme ještě? Nemůžeme. Nemůžeme už vůbec. Takže... Jak se zhoršujou? Válka proti Marienburgu. S tím bychom se mohli... spojit. Kdo to je vůbec? Midenland, dobře. Hele, tady má armádu Midenland. Pocuchanou, dobře. Že bychom zautočili na Karoburg. Vezmeme si Karoburg. My si vezmeme Karoburg. V příštím kole, dobře. Tak. Co dál? Kdo nám ještě všechno vyhlásil válku? Všichni, tak pojďte, pojďte na mě, vole. Pojďte na mě. Stanete na prdel všichni. Ach jo. Tohle potřebuju. Body zdraví. Nezastavitelný. Potřebuju. A vím, že tam má Griffa, ale... Griff je mu naprd, když bude umírat v bitvě. Kam zdráš? Že bychom ho nechali zdrhnout. Ať si zdrhá. On tam nemá stejně kam zdrhat, takže to mi je jedno. Zbytek frakcí... Záplavy! Ty vole, tady jsou samý katastrofy. Ale samý katastrofy. Aldorf, teď Nuln. Ne, Fondy vzal Karoburg. Prchante. Zase, přesně, akorát z dosahu. My si vezmeme Marienburg. To je delší trasa. Ale nebude nám to snižovat vztahy s nima. Tady by to mělo být v klidu, ne? Tak pojedem sem. Neoprávněný vztah. Tak to, že bojuju
proti lidem, který bojují proti němu a teda víceméně mu pomáhám, mi přidává méně bodů než to, že jsem prostě jenom tak jako vjel do jeho země, abych teda mohl mu pomoct a bojovat proti lidem, se kterými on bojuje. Bodování je nesmyslný. Úplně. Absolutně, totálně. A jasně, plná trpasličí armáda. Výborně, nulně v háji, tak to jsem se rád. Tady... Eilhard můžeme teda už dobudovat, protože tam bude dobrý veřejný pořádek. Si bude muset vylepšit, jasně. A Grunburg asi taky můžu nechat Grunburgem, protože ten padne během chvilky. Tak, okej. Okay. Helmgard teda... Helmgard má hradby, tak proč se nebojovalo na hradbách? Nebo má až teďka hradby? Zajišťuje posádku, přidává šance? Ne. Tohle zajišťuje před... Uhni. Tohle přece zajišťuje hradby, ne? Ne, zajišťuje posádku. Nebo tohle? Posádka už je teda solidní tam. Abychom mohli přežít nějakou dobu. 41 minut! Co to je za tři armády upíří? Ale jako ten let, ta kampaň za ty lidi je docela brutální, no. Oni píšou jako, že normální obtížnost, ale já si myslím, že jako asi ne úplně. Aha, takže tady ještě dělají nájezd, dobře. Takže jedna velká armáda je tady. Tři velké armády jsou. Je to velká armáda? Ne, není dobře. Tak jenom dvě armády, to je v pohodě. Dvě velké armády jsou tady. A dvě velké armády jsou tady. Jedna velká armáda, dobře. To je jedno, ale s tím jsme taky ve válce. A, super. To jsem rád. To jsem rád, že to takhle hezky vychází, ten náš let's play tady. Já spíš tak rád hraju za ty bestie. To je tak easy. To je tak easy kampaň. On se fakt... Nic. To je taková ta kampaň, kterou si musíte zahrát jednou, dvakrát, zjistíte, v čem děláte chybu a proč vám to nejde a pak třeba na potřetí, na počtvrtý už to je lepší. Tady je další armáda, která na nás půjde. Tady se chystá taky něco. To je bomba, hele, to je bomba. Nic. To je všechno pro dnešek, je toho až. Já vám teda děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer z našeho Let's Play za lidi a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.